Jsme se tu sešli na slavnostním otevření naší posilovny, chcete malého sportovního centra. Nové veslovací trenažery, běžecké pásy nebo rotopedy. Jen část sportovního vybavení, kterým se může pochlubit nová fitness posilovna na základní škole Ostrovní ve Štětí. Tak my jsme s panem ředitelem dlouho diskutovali, v jaké podobě by ta posilovna měla být. Byly tady takové těžké stroje, což pro ty žáky základní škol nebylo úplně vhodné a nakonec jsme zvolili ten koncept, aby bylo převážně aerobní posilování, který se hodí pro děti z základních škol a zvolila se taková kombinace vlastně přístrojů, ze kterých jsme nadšení, protože se tady ty děcka můžou opravdu vyřádit. Nová posilovna vznikla za finanční podpory společnosti Mondy. Pomocnou ruku podalo i KVS Štětí. A od prvotní myšlenky k realizaci uběhl rok. Slavnostní pásku přestřihl starosta města Tomáš Rišánek, ředitel základní školy Ostrovní Jiří Šlegr a generální ředitel Mondy Štětí Roman Senecký. Tak já jsem zopravdu rád, že se to mohlo vůbec odehrát a je to vlastně součástí celého našeho programu podpory komunity v rámci projektu Patriot, který máme. A my jsme s městem podepsali memorandum o dlouhodobé spolupráci a to je jedna z aktivit, kterou společně s městem financujeme. Takže je to, je to součást většího příběhu. Posilovnu budou využívat převážně učitelé školy, při výuce hlavně dětí při druhém stupni. Škola posilovací trenažéry využije i pro mimoškolní sportovní aktivity. Tak využití je široký, hlavně do základu je to dobrý na všecko, tyhle ty trenažery, a zejména pro veslování, které je tady na kanále v A mimo to teďka ještě třeba bylo školní akce Česko vesluje, kde jsme mohli natrénovat právě pro tuto soutěž. Vybavení nové posilovny se soustředí hlavně na tzv. aerobní cvičení, tedy pohybové aktivity, které jsou za dostatečného přístupu kyslíku ke svalům považovány pro svůj zdravotní přínos jako jedny z nejúčinnějších pro kabelovou televizi Štětí Renáta Valešová.